čau, toho prvního videa. A toto je video, ve kterém bude hlavně moje morče, Ferda. Čau, Ferdo. No, co se díváš? No. A v příštím díle to vám ukážu. Toto je zatím první díl, takže vám budu říkat informace o něm. Morče domácí. Anglicky Guinea pig. Německy Meerschweinchen. Meerschweinen. No, to už jsem zapomněl, jak se to čte. Ale vrch. Jednou za 3 měsíce. Rodí 2 až 4, někdy až 8 mláďat. Jí zeleninu. Ale když máte pár může rodit. A když máte kluka a kluka, tak nikdy neporodí. Jo, moje sestra má pravdu. A je to zatím 7letá holka. To možná budete slyšet v některých mých videích. A ještě jsem zapomněl, morče domácí, kromě zeleniny, trávy, má rádo taky ovoce a trávu. Kromě zeleniny a trávy má ráda ovoce a trávu. Ano. A když máte po ruce nějaký klacek, tak mu ho dejte na ohlodání, aby nemělo moc velký zuby to vaše morče. Když máte samečka, tak ten vás buď kousne, nebo víte, co udělá? Škrábne. Nebo vás z nervozity pokaká, nebo počurá. To je konec.